Z hradeckého hokejového manšaftu letí na olympiádu hned 5 hráčů. Jeden Čech, 3 Slováci a Slovinec. V Koreji se představí český útočník Petr Koukal, slovenské trio Patrik Rybár, Dominik Graňák, Lukáš Cingel a slovinský zadák Blaž Gregorc. Účast pětice hráčů na olympiádě svědčí o tom, že hradecký klub má skutečně kvalitní tým. Tak my jsme přesvědčení, že máme kvalitní tým a to, že jede 5 hráčů z toho týmu na olympiádu, je jedině dobře. Možná kdyby se tam dostali Lotyši, tak by bylo ještě o 2 víc. Ale jsme rádi, že kluci tuhle šanci mají a určitě jim přejeme hodně úspěchů, jak Blažovi, tak klukům ze slovenského nároďáku a samozřejmě Kouky mu taky. Den před odletem jsme hovořili s hradeckou 21. Petrem Koukalem. Ten se těší nejen na kluky z nároďáků, ale především na zápasy. Na olympiádu jede poprvé. Emočně jsem to nějak extrémně neprožíval, byl jsem samozřejmě rád, koukal jsem na tu tiskovou konferenci, kde nominovali v koutku duše, jsem si říkal, že bych mohl jet, protože se mě celkem povedl ten turnaj poslední, co byl v Moskvě. A samozřejmě ještě teď dneska hrajeme zápas, zítra letím, takže člověk je docela ve schonu, takže nějak moc nerozebírám, co to bude nebo nebude, až prostě budu na místě, jak se s tím začnu asi víc zaobírat. Když se doveze nějaká medaile, tak to budu hodnotit hodně vysoko, ale když to by ten turnaj třeba nevyšel, tak to možná bude jako hezká vzpomínka. No. Takže samozřejmě všechno bude záležet od výkonu našeho mužstva, jak budeme hrát a pak s tím nějaký spjatý vzpomínky. Během olympijských her bude hokejová extraliga na 3 týdny přerušena. V mistrovském utkání se hráči představí až poslední únorový den.